Ahoj, dneska společně ochutnáme tříchodové menu variace steaků v restauraci čtyřhvězdičkového hotelu Green Paradise v Karlových Varech. Jako předkrm tady máme hovězí tataráček, pikantně dochucený, s česnekem a křupavými toustíky. Hlavní chod, variace steaků na pepřové omáčce. Hovězí rump steak, kuřecí prso a vepřová kotleta. A jako příloha, brambora plněná grilovanou zeleninou. No a na závěr, oblíbená klasika, palačinka z oříšky, šlehačkou a vanilkovou zmrzlinou. Dobrou chuť!